Tak. Já Margita natáčím po ránu, jak tady máme krásně vylezá slunce a to krásnou barevnou krajinu. Krásnou barevnou krajinu. Pěkně po ránu. Je to krása. Ty stromy, jak jsou barevný, jeden takový, jeden světlý, jeden tmavý, jeden do červena, druhý zelený. Tamhle dole máme chatky, to jsou zahrádky. To je hezky. Pošlu to do natoč video. To je příroda krásná. Krásná příroda. A tady máme baráčky dole. A tamhle dole to má můj manžel holuby. No. Ta příroda je bez tak nádherná. Margita Stehlíková posílá přírodu, protože je nádherná. Naschledanou.